postupový klíč, tak jak je obvykle. Dvě první z každého semifinále a pak dvě podle času. Světový rekord této věkové kategorie drží Alison Felixová, známá to Američanka, která má hromadu medailí z olympijských her i mistrovství světa. Alison Felixová běžela 22.18 v Aténách na olympijském stadionu v roce 2004. No a rekord šampionátu má Bahamka Antonique Strekanová v Barceloně před 4 lety. Běžela 22.53. Letošní světové pořadí vede Sada Williamsová z Barbadosu za 22.61. Sadu Williamsovou máme v tomto prvním běhu ve čtvrté dráze. Začínáme u Ronejši McGregorové z Jamajky, dráha druhá. Pak Lotyška Cindy a Buxová. Časy vidíte, můžete si dělat obrázek. Sada Williamsová z Barbadosu je připravena tady. A její čas 22.61 jasně naznačuje, co si mají soupeřky o této závodnici myslet. Zbývá tam zřejmě volné jenom jedno místo na postup přímý z druhé pozici. Cynthia Leduková z Francie. Potom Ashlan Bestová z Kanady. A pozor, blíží se kandidátky na to druhé postupové místo. Tasa Jíová z Nizozemska. A ještě dál v osmé dráze Mersin Tia Obongová z Nigérie. 23.17. Ale Nigérika tam není. Mersin Tia Obongová se neprezentovala. Takže je tam volná dráha a Helene Renningenová z Norska. No tak ani ta není bez nadějí, tahle závodnice z Lillehammeru, že by se mohla poprat o to přímé postupové místo, ale přece jenom asi největší šanci má Nizozemka Tasa Jíová v sedmé dráze. A pochopitelně už vzpomínaná Sada Williamsová z Barbadosu, která zaklekává v dráze číslo 4, třetí obsazené. Všechno v pořádku, sedm kandidátek na dvě přímá postupová místa. Už jede Sada Williamsová a Sada Williamsová si hlídá tu pozici, aby náhodou nepřešlápla, protože ví, že má takovou suverenitu, že to je bez problému. Sada Williamsová z Barbadosu si běží pro přímý postup. No a je tam Ashlan Bestová v této chvíli z Kanady, která dobíhá na druhém místě 23.34. A Ashlan Bestová je druhá. Ta možná atakovala své životní maximum 23.61. Trošku za očekáváním zůstala Nizozemka Tasa Jíová, která nepotvrdila tu svoji kvalitu a 23.35 je o setinku posunutý čas. Ale Sada Williamsová postupuje do finále, s ní Ashlan Bestová z Kanady a uvidíme, jak na to budou další závodnice. Zajímavě se vyvíjí kladivo, Bence Haláš z Maďarska, první pokus jen 73.12, tenhle super favorit, ale ve druhém pokusu 78.74 a přiblížil se Hlibu Piskunovovi z Ukrajiny na 3 cm. Piskunov, ten pokus jsme viděli, jak to dal doleva v tom sektoru 78.77, ale Piskunov teď přitlačil a má 79.58 na první pozici, takže odskočil od Maďara. Připomínám znova, že po třech pokusech jenom 6 závodníků bude mít šanci pokračovat čtvrtým pokusem. Holanděnka tady na třetím místě. Tasa Jíová bude čekat, jestli čas z třetí pozice bude stačit, ale Sada Williamsová z Barbadosu suverénně, vidíte se na tu nádheru ve vlasech.
tady bychom měli mít 66.